Právě se nacházíme uprostřed České republiky v malém městečku pojmenovaném po velkém muži. Mluvím zde o českém novináři, spisovateli, literárním kritikovi a také politikovi Karlu Havlíčku Borovském. Narodil se v nedaleké obci a do Havlíčkova Brodu začal chodit do školy. Později tu nacházel své útočiště před problémy a snažil se nalézt ztracenou rovnováhu. Tu potřeboval například v období, kdy mu monarchie zakázala vydávat časopis Slovan. Bylo to v roce 1851. Já jsem se vrátil jenom na chviličku, protože následně přišla ta asi nejznámější událost, a to je odvoz 16. prosince 51 do Brixenu. No a samozřejmě z Brixenu se vrátil opět sem, ale to už bylo téměř před jeho smrtí. Od jeho úmrtí letos uplyne 155 let. Dodnes je považován za významného Čecha, i když v jeho mládí tomu nic nenasvědčovalo. Karel Havlíček Borovský byl zřejmě asi zcela prostý chlapec, nevystudoval žádnou vysokou školu, jak víme, ze všech škol ho v podstatě vyhodili, chtěl být knězem, nakonec knězem nebyl, protože se velmi ostře ohradil vůči katolické církvi. Už ten jeho život mladíka, mladého muže nahrával tomu, že se z něj zřejmě stane novinář a dokázal být kritický, což je pochopitelně vlastnost těch politických novinářů, kritický k té tehdejší vrchnosti, jak on říkal, a právě proto ho považujeme dneska za největšího novináře 19. století a právě proto ho český národ tak ctil. V současnosti se o něm učíme spíše jako o spisovateli, který se nebál používat satirický tón v jakékoliv situaci. Ovšem v minulosti byl vždycky uznáván a primárně uznáván jako novinář, což dneska v hodinách dějepisu slyšíme málo kdy. Když je to tady důležité, protože jeho články se zabývají samotnou podstatou našeho systému, a to je vlastně demokracie. Že ty myšlenky jsou prostě pořád živé. On Líček dokázal na těch stránkách Národních novin oslovit velmi široké masy lidí, nejenom ty pražské intelektuály, ale v podstatě i lidi na venkově, lidi, kteří si to uměli přečíst nebo uměli o těch myšlenkách přemýšlet, a právě proto byl pro tu monarchii tak nebezpečný. Byl značně kritický ke všem možným předpisům, ke všem možným nařízením, dokonce i k té ústavě. Tím vlastně jaksi dává směr dnešní politické žurnalistice. Kvůli své veřejné kritice tehdejší vlády se několikrát dostal před soud, avšak nikdy nebyl odsouzen, protože si své názory vždy dokázal obhájit. Nakonec ho tedy poslali do Brixenu, do vyhnanství, jak se říká, i když ono to vyhnanství v pravém slova smyslu nebylo. Nedá se to porovnat s vyhnanstvím třeba v Rusku, kdy se posílali lidi do Gulagu v podstatě, aby tam zemřeli. Brixen je krásné tyrolské město, akorát že Havlíček tam byl odloučen od svého národa, od své rodné země, to byl pro něj ten trest. Ale ani tomu nezabránilo v tom, aby i nadále inspiroval český národ svou tvorbou. Někteří Češi si je váží dokonce tak, že udělají téměř cokoliv, aby získali kousek jeho života. Třeba tato kytara. Ta kytara je zajímavá ve dvou věcech. První je to, že se pořádně neví, jestli to vůbec je Havlíčková kytara. Ona totiž ta pravá, o které se ví, že je 100% Havlíčka, tak se nachází v Národním muzeu. Tahle ta je pouze domnělá. Osobně si myslím, že spíš patřila právě Havlíčkově dceři Zdence, ale to neznamená, že lidé by si ji nevážili, někteří si ji dokonce vážili natolik, že byli ochotni jeden z těch šesti kolíčků, který zde nahoře je, tak si vzít a do muzea ho nevrátit do konce svého života. A nakonec tady, když se našel v pozůstalosti, tak do začátkem 90. let byl navrácen. No ta osoba, která ho ukradla, tak je mnohem zajímavější, byl to sám nositel Nobelovy ceny, pan Seifert.